Nyní celý ten problém se s rovnoměrně zrychleným pohybem trošičku zkomplikujeme. To znamená, že ho vlastně zobecníme trochu. My jsme předtím říkali, že ten pohyb se děje po přímce. A pokud se ten pohyb děje po přímce, tak směr té rychlosti počáteční a směr zrychlení musí být stejné. Maximálně to zrychlení může mít směr opačný, pak to bude brzdit, ale oba ty vektory musí být rovnoběžné. Otázka ovšem je, co se stane, pokud ty vektory rovnoběžné nejsou a pořád ale je ten vektor zrychlení konstantní. Ten pohyb bude pořád rovnoměrně zrychlený v tom smyslu, že ten vektor A bude konstanta, ale už nemusí být rovnoběžný s počáteční rychlostí. Ano, to znamená, obecně můžete mít nějakou soustavu souřadnic. Zase to budu dělat jenom v rovině, v prostoru, jenom přidáte další souřadnici. Máte nějaký bod, který má polohový vektor R0 a ten bod má nějakou počáteční rychlost, ale také má nějaké zrychlení, které může a nemusí s tou rychlostí být rovnoběžné. Ještě jednou opakuju, pokud ten vektor toho zrychlení bude mít stejný směr jako ta počáteční rychlost, to znamená buď to stejný směr, anebo přesně opačný, bude to pohyb po přímce a bude pro něj platit všechno to, co jsme si říkali v předcházejícím videu. Ale teď to trochu zobecníme. Takže, co teď? No, v podstatě se nezmění vůbec nic, jenom tam přidáte ty vektory. To znamená, bude platit, že V rovná se V0 plus AT. Na téhle té rovnici se nezmění vůbec nic, kromě toho, že teď je prostě napsaná vektorově. A rovnice pro dráhu, teď nebude rovnice pro dráhu, ale bude rovnice pro polohový vektor. A rovnice pro polohový vektor bude zase velmi podobná. V podstatě se změní jenom tím, že přidáte počáteční polohu. A ta rovnice pro polohový vektor bude mít potom teda tvar R0 plus V0T plus 1 polovina AT na druhou. A znovu opakuju, R, R0, V0 i A jsou nějaké vektory. Buď to v rovině, nebo v prostoru. Když potom chcete něco konkrétního počítat, zase to velmi často musíte rozepsat po složkách. V rovině ty složky budou dvě, v prostoru budou tři. Ale to už je zase jenom otázka matematiky. To vlastně není fyzikální problém. Ilustrujeme si to na příkladu. Ono to bude jednodušší a jasnější na pochopení. Máme nějakou částici. Částice se pohybuje z počátku soustavy souřadnic s počáteční rychlostí V0 5 minus 2 metrů za sekundu. S konstantním zrychlením, označme ho A, ale jeho velikost nebo jeho hodnotu neznáme. Po
10 sekundách je v bodě s polohovým vektorem 75, 0 metrů. Máme dva úkoly. Máme určit zrychlení a máme určit polohový vektor bodu, v němž je vektor rychlosti rovnoběžný s osou x. No, začneme tím prvním úkolem a on je vcelku velmi jednoduchý, protože stačí dosadit do téhleté rovnice. To znamená, víme, že vektor 75, 0, protože ten bod se pohyboval zpočátku, tak R0 je 0, 0, to nás nezajímá. Čas je 10, počáteční rychlost je 5 minus 2, plus 1 polovina a krát 100, 10 na druhou je 100. Když to teďka začneme upravovat, tak 5 krát 10 je 50, 75 minus 50 je 25, 20 rovná se 50 krát vektor A. Takže když to teďka vydělíme 50, dostaneme, že vektor A má souřadnice 1 polovina, 2 pětiny metry za sekundu na druhou. Vidíte, že v tom výpočtu doopravdy není žádný problém, je to jenom dosazení do rovnice. Takže já si to sem poznamenám, vektor A je 1 polovina, 2 pětiny metru za sekundu na druhou. Tak, podíváme se na ten druhý příklad. Já samozřejmě nevím, po jaké trajektorii se to pohybuje, ale řekněme, že to bude něco takového. A tady někde bude vektor rychlosti a on bude zrovna rovnoběžný s osou x. Co to znamená? No, pokud je ten vektor v rovnoběžný s osou x, tak to znamená, že jeho ypsilonová souřadnice je nulová. Ano, on má nějakou složku ve směru x, ale ve směru y žádnou složku nemá. Když si teďka teda napíšeme rovnici pro rychlost, a napíšeme si to po složkách, a ale y je tak, tady máme nějaké rovnice a my můžeme využít toho, že my víme, kolik je to VY. My víme, kolik je ta Yová složka. Protože ta Yová složka je nula. No a vyřešit tuhletu rovnici je samozřejmě velmi jednoduché.
2 rovná se 2 pětiny t, takže t rovná se 5 sekund. Takže my jsme zjistili, že ten bod bude v té správné poloze, nebo ta částice bude v té správné poloze v čase 5 sekund. No a nyní už nám jenom stačí vypočítat polohový vektor. Takže polohový vektor bude R0, ale R0 je 0, takže to nás nezajímá. V0, to znamená 5 minus 2 krát T krát 5 plus 1 polovina a 1 polovina 2 pětiny krát T na druhou, to znamená krát 25. No a teď už budeme jenom upravovat. 25 minus 10 plus 25 čtvrtin 5 a ještě to sečtem, takže dostaneme 125 čtvrtin minus 5 a je to polohový vektor, takže to jsou metry. Takže vidíte, že ten můj obrázek je vlastně nakreslený špatně, protože ono by to šlo spodem, ale to není důležité, ten obrázek je čistě ilustrativní. Ano, takže v okamžiku, kdy vektor rychlosti bude rovnoběžný s osou x, to těleso bude v bodě se souřadnicemi 125 čtvrtin minus 5 metrů.